poznáváte tato místa? Kdysi slavná pištěkárna, později vinohradská zpěvohra na Královských vinohradech v Praze. Lidové divadlo, kam se většinou chodilo za operetou. Po první světové válce, právě tady, slavil velké úspěchy hudební skladatel Rudolf Piskáček, žák Antonína Dvořáka. Nadějný talent, který zasvětil celou svou tvorbu lehké múze. No a právě o jeho práci a životních osudech vypráví náš příběh. Máte-li tedy zájem, vydejte se s námi po stopách věčného tuláka, kterému česká opereta byla nadevše. Padni ten kufr, Franci, a už ať je v bytě u Piskáčku. To nekoristuje váha, on vedle té muziky prodává i cíl. Nemudruj a vypadni. Pan kapelmajster to bez diskrece nenechá. Ředitelství naší zpěvohry vám děkuju všem za úspěšnou premiéru nové operety pana Piskáčka Děvče z předměstí. Takový aplaus jsme tady už dlouho nezažili. Doufám, pane Piskáčku, že vaše kapelničení u vojenské posádky v Bratislavě definitivně končí. Vy jste genius české operety a vaše místo je tady v souboru vinohradské zpěvohry.
Jsem nesmírně šťasten, pane řediteli. Díky všem. Tak to víte, Nestroj a Tyl, to byla skvělá předloha. Ale pane Vyskáčku. Ne, ale abych byl spravedlivý, bez Brožíka bych to nesvedl. To je zkušený matador. Operetu dělám především dobrá muzika, Rudolfku. Teď jenom pozor, aby ti nějaké to děvče z předměstí, když seš tak slavnej, nepopletlo hlavu. Zbytečné starosti, pane Baldo. Já už si svého manžela ohlídám. Nejsem já šťastný člověk. O bezpečnost mám postaráno. Ale vážení, čas letí a tady je suchá fara. Na další úspěchy si připijeme v hlavovce. Premiéra se má zajít. Váš kapelník je kavalír. Zbláznil ses? To chci zase platit za celou hospodu? Jako bys byla 3 dny u divadla. Staré dobré zvyky bourat nebudeme, víš? Na kandrdase a pochlebování nejsem zvědavá. To je tvoje slabá stránka. Víc pokory, má drahá. Začíná ti trochu pršet do nosu. Nejsi žádnej lord, můj milý, ale obyčejnej písničkář. Brzo ti dojdou peníze, možná i nápady. Zatím takový pocit nemám. Panstvo, náš oslavenec je tady. Ať žije pražský Johann Strauss. Vítáme vás, mistře. Dobrý večer, pane Hlava, doufám, že jste dobře zásoben. Jistě. Na každý stůl láhev vína. Musel bych průběžně hlásit účet. Určitě budete spokojen, jako vždycky. Pánové. Vůjce kovní pohár je připraven, Rudolfku. Jirka ti ho chtěl vzít, ale já to nedovolil. Že tě Ema neuba nebolí. Já vždycky tvrdil, že se nám Rudla vrátí. Kdybys bez operety nemohl dejchat. Tak, na další úspěchy. A doufám na plodnou spolupráci. Živio, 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 živio. Slyšíte ho? Dobrodince chudejch psů. Domů přijde jednu kapsu prázdnou, druhou vysypanou. Vyspí se a zase vybrnká další peníze. Doufám, že jeho návrat nezpůsobí nějaké komplikace v našem přátelství. Ten, když sedne k pianu, tak je hluchý a slepý. Jakože přišel sám. Buď ráda, Hanuška mi nám to tady pěkně umrtvila. Hermínka, my jsme pro ní povl. Ale pan kapelník... Ten je z jinýho těsta, milátko, je to veliký dobrák, ale bojím se, aby na to nedojel. Ono se zbytečně neříká za dobrotu na žebrotu. Ale je fošák. Ten nouzi nepocítí. Za jedno představení má víc, než mi za celý měsíc. Však on to taky dovede pěkně roztočit. Ten na korunu nekouká. Já mám takovou představu, Hošánkové, že by centrální figurou byl tulák. Člověk, který se cítí sám a hledá v životě nějaký pevný bod. Tak nevím, přišli jsme se bavit nebo pracovat? Ty bys nás Rudlo utáhl jako koně. Počkej, to je docela pěkná melodie. Z toho by se dalo něco zajímavého vykřesat. Dejte mi pokoj, chlapi, já v noci nepracuju, a zvlášť ne v hospodě. Když se bavím, tak se bavím. Jenom hrajte, pane šéf. Je to sice smutný. Posamělý člověk se cítí vždycky smutně, slečno. Tak co tomu říkáte? Dalo by se s toho něco udělat? Jo, jo, ale dneska už ne, toho teda má Jirka pravdu. Pane kapelníku, pojďte taky mezi nás. My jsme holky, to je utahání. Když mládí zavolá, musí práce stranu. No jo, takové volání velké duchy nemáte. Dobrý večer, dáme. Promiňte. Tak, já se zdovolení posadím k vám tady. Je to pro nás velká čest, pane dirigente. Ale, děvčátka moje, vy přece máte taky zásluhu na dnešním úspěchu, ne? Nejenom naše primadony. To jsou hvězdy, my jsme jenom prska. Ale pěkné. Aha, většinou bez jména. Vás, paní Ústová, znám.
Když jsme dělali ve Vinohradské moji slováckou princeznu. Vy jste slečna Sováková, že? První soprán. Ale vás ještě neznám, vy jste tady asi nová, že? Miláda Hrdličková. Taky ve sboru? Ano, prosím, už kvůli mamince. Za mlada se totiž jmenovala Skřivánková. A dědeček byl Ťuhý. Prosím tě, Duško. Duško? Co je to za jméno? To je Liduška nebo Baruška? Ne. Ačkoliv to by byla Ruška. Já jmenuji Leopoldina a doma mi říkali Poldínko. A když jsem přišla do divadla, řekla jsem děvčatům několikrát Dušinko a už mi to zůstalo. Tak na všechna ta naše roztomilá děvčátka z města i předměstí, na ty naše dobré duše, Dušinky i Dušky. Já jsem nedávno čet starou americkou veselohru. A v ní si milionáři jen tak z legrace uspořádali maškarní ples lumpů. A mezi ně se vloudil skutečný tulák. Všichni mysleli, že to je přestrojený magnát, chválili jeho převlek. A on je nakonec všechny okradl. No, to je motiv pro operetu jako byť, no to ne? Je pravda. Nápad to špatný není. Tak vidíš. Ale se mnou nepočítej, já podepsal smlouvu s velkou operetou. Zkus to s Rudou Maříkem. Sakra, půra hodin, já se musím zvednout. Počkej, vezmeme to oba po anglicku. Tamhle těm slečna konkurovat nemůžem. To zas bude u piskáčku urada. No, oni si s Hermínkou nemusí nic vyčítat. Vy věříte na inspiraci? No, to bych prosil. Zvlášť na inspiraci Anděla. Jednoho máte doma. Slavnou subretu s hlasem cherubína. Spíš s plameným mečem. To není Anděl, to je kasa na peníze. Prosím. Ne. Jste příliš mladá, než abyste to správně pochopili. Vedeme spolu boj o slávu. Kdo vejš a kdo líp. Takový dva kohouti na jednom smetišti, teda spíš jeden kohout a jedna slepice. Ale to snad ne. Já bych viděla v úspěchu manžela i vlastní podíl. Třeba kvůli té inspiraci. Tak. A vy jste přece genius, jak říká pan ředitel Lacina. O, srdečný dík. Slečno... Duško. Ano, prosím, slečna Duško. Je, už je skoro ráno. Budete mít nepříjemnosti? Já sotva, já bydlím sama, ale váš návrat asi moc inspirativní nebude. Z toho žádná veselá polka nekouká. Kdo ví, krán umí vám nejlepší nápady. Děkuju vám za hezký večer, Duško. Už vím, na koho se obrátit, až budu komponovat nějaké to... Dolce Amorosa. Dobrou noc. To jsem si mohla myslet. Zase lezeš po čtyřech. Jsi měla ten kufr do cesty schválně, viď? Já se ti budu tát s tvým kufrem. Kam ho sluha postavil, tam stojí. A jestli chceš takhle pokračovat, tak ho radši ani nevybaluj. 2 roky jsem měl svatý pokoj a klid. Zlatý kasárna. Dávno by si skončil u ty tvý garnizóny. Penízky lítaly, holčičky zajisté taky. Prosím tě, zůstaň radši u toho svýho kufru. Víš, že opět se nesnáším.
A víš, že máš pravdu? S kufrem se aspoň nemusím hádat. Když píseň lásky lidem v srdci náhle zazvučí, slabý v zimě zaspívá a nepálí, kopřiva už nepálí. Znamenitě, znamenitě. Ale teďka. Když láskou velkou rozkvete ti růží v srdci keř, slunce vyjde nad mraky a zvládneš pravé zázraky, a proto jen měj rád a věř. No, to je na Rudolfa jako šitý. Prosím tě, kdy to napsal? Čert ví, ráno to přines. Prý měl doma nějaký dusno. Znělo se ty melodie jenom sypou. Ale je to hezký, český, takový lidový, že? A hlavně inspirativní. Já to párkrát přebrnkal a za hodinu jsem měl text hotový. Já, ale on mě Balda říkal, Maříku, jdi do toho, na tom nemůžeš prodělat. Já jsem dělal s Rudolfem pro Urány, Stázička se vdává, ale to nebyl žádný zázrak, ale tohle se mi začíná líbit. Je to zvláštní člověk, když je v nějakém maléru, komponuje ty nejveselější melodie. Jiný by psal pašie, on má písničku jako z cukru. Jak moc to pospíchá? Jako vždycky u divadla. Všecko mělo být včera. No jsi hluchej. Co je, co se děje? A potřebuju peníze. Činže, nákupy. Vezmi si příborník, ode mi pokoj, pracuju. Nic tam není. Zase si někoho hostil, že jo? Nevysedávám po hospodách, když pracuju. Zítra vinka si utantím, tak se housemajster nezblázní. No, nebudu chodit bez koruny v kapse. A kdyby někdo přišel, tak mu nemám ani co nabídnout. Tak ho vezmi k Šroubkovi, no. Já hlad nemám. Já jenom potřebuji klid na práci. No dovol, ty mě vyhazuješ z domu. Na každýho si čas najdeš, ale tvoje vlastní žena je pro tebe luft. Jestli narážíš na Brožíka, tak spolu píšeme novou operetu. No, ne, ani Brožík, ani Mařík. Ty víš moc dobře, o kom je řeč. Celý divadlo si šušká o ty Káče Sovákovi. Zákulisní drby. Ale není kouře bez ohničku. Myslíš si, že jsem si nevšimla, jaký cukrbliky na ní posíláš? Prosím tě, přiznej už pravdu. A nebuď věčnej zbabělec. Já zbabělec? Tak jednou Brožík si vyprosil. A ztrácíš paměť, můj milý. Před třemi lety si nás všechny hodil přes plot, celý ansábl. Místo, aby si se staral o záchranu operety ve Vinohradském, tak si zbalil kufr a jako kluk si utek vojenský muzice. Neměli jste dělat stávku. Představenstvo chtělo pouze činohru, nějaký piskáček i nezajímal. Byl jsem rád, že jsem se dostal k 28. pluku a držel nás nad vodou. Ty ses udržel, ale já byla bez angažmá. Já jako hvězda jsem se musela protloukat pištěkárnou a hajnovkou a ty si hrál paničkám na kolonádě v Píšťanech. Ale peníze, co jsem ti posílal, byly dobrý, co? A role slaměný vdovy ti vyhovovala, viď? Co? Nejsem padlej na hlavu. Ty jsi se otáčel za každou sukní a byl jsi blahem bez sebe, když ti kdejakej nýmand lichotil, ale když jsi měl řešit něco zásadního... Jakou draha, já zase nejsem tak velký pitomec, abych neviděl v tvém výstupu jasný záměr. Já se nenechám pořád ždímat jako starý hadr, víš? Jestli se ti zdá, že jsem zbabělec, tak já ti rychle dokážu opak. Akorát pokrk. Jseš hvězda? Já taky. A můžeme být od sebe vzdálení milion světelných let. Rudolf, já jsem to řekl. Ne, ne, ne. Klid, pánové, prosím vás, zachovejte klid. Klid, prosím. V podstatě jsme na obsazení domluvení. A nebudeme si dál komplikovat život. Titulní dvojroli hraje Jindra Edo. Milionář Horta pan Brožík, no a na roli mladé věci se snad rozumně domluvíme. Nevím, jestli rozumně, ale já trvám na Sovákové. Ale osobní sympatie stranou. Já neříkám, že nemá talent, je dokonce i hezká, ale hlavní roli neblbni, takový riziko na sebe nevemu. Já velice rád. Ale... Měj rozum, Rudlo, jde o tvůj úspěch, o tvou premiéru. Co když to bouchne? Hanušová je zkušená subretta. A já ji taky jako první subretu platím. Může alternovat. Jo. A to nemyslíš vážně. Pořád jenom vaše smlouvy. Četli jste tu hru?
Role Beci předpokládá dívku o 20 let mladší, než je Hermína. No tak dobrá, snad je tam i menší role, na které by se ukázalo, jestli ta Sováková... Já se s ní mordovat nebudu, to si sjednejte rovnou někoho jiný. No tak to fakt si nedělej, může to režírovat ředitel. Ale prosím tam tady vás. Mám jako autor taky nějaký právo, ne? Trvám na Sovákové. Osobně to s ní nastuduju. Je. S dirigentem odcházelem se dohodnu, tak jaký pak riziko? Nebo si myslíte, že mám snad málo zkušeností? Tulák je moje 18. opereta. Já vím. Když se vám to nezdá, nedělejte to. Nemusí se to hrát. A to dám někam jinam. Frencel na Smíchově mi utrne obě ruce. To je šílenec. Vrazil jsem fůru peněz do kulis, do kostýmu. Už se to vyrábí. Máme ohlášenou premiéru, o kterou je zájem. Ano, já budu muset ty Hanušovi zvednout gáži jako odstupný. Vždycky jsem říkal, že největší metla u divadla jsou herci. Ale zamilovaný kapelník, to je boží dopuštění. Co naděláš? Chytili jsme se do želez. Jak se ti to jeví? Měl jsem z toho větší strach. Pěvecky je to slušný, herecky je to horší, ale má to šmrc. Stop! Dejte tomu víc ajfru. Vleče se to, pane Vronský. Překrýváte se, musíte ubrat. Ano, jistě, jistě. Dušinko, v pořádku, ale trošinku přidat, jo? A co já? Dobrý, dobrý, dobrý. Vezmeme toho refrénu znova, jo? Dušinka by se měla naučit noty. A hlavně zpívat, když chce dělat hvězdu. Mějte ohled na naše uši, pane kapelníku. Inspicient! Zařiďte tady pořádek a klid. Ticho, prosím vás. Tady se pracuje! Tady nejsme v šantánu u Bucků, aby tu někdo hulákal. U Bucků, tam se zpívalo mnohem líp. Pořád se nemohu dočkat. A už je to tady, už je to tady. Zaraz to, dokud je čas. Pane řediteli, sdělte laskavě té dámě, že tady zkoušíme hru, do které nebyla obsazena. Doufám, že omylem. Vážení, tohle si vyřiďte doma. Já musím zkoušet. Vy tady režírujete? Já myslela, že to za vás převzal pan Vyskáček. Vy jste tady přece pátý kolo vozu, když dovolíte, aby taková ochotnice nahradila hvězdu. Paní Hanušová, prosím vás, Hermínko, už jsme o tom jednali. Vy budete mít hlavní roli ve Vinobrady. Já budu mít vždycky hlavní roli, pane řediteli. Já jsem tady angažovaná jako první subreta a mám na to smlouvu. Ještě, že nehrajeme malýho lorda. Umění, dámo, je cesta věčného hledání. Moc dobře víme, kde se hledají a objevují talenty. V posteli, že jo? Nevnucujte nám své vlastní zkušenosti, ano? No, pane řediteli, vy mi tady necháte takhle urážet? Buď půjde z divadla ta coura, anebo jdu já. Hermín. Pane bože, objevovat talenty, to je drahý špás. Opovažte se mi, ještě s ním někdo přijít. Co bulíš, když se chytíš, převálcuješ tři takový Hanušky? Já na to nemám nervy. Ale máš, jen se nedělej, taková pučka zase nejsi. Mladá holka, která vypadá, dobře jí to zpívá, za zády máš vlivnou osobu. Já takový štěstí nikdy neměl. Tak co je? Budeme zkoušet nebo fňukat? Promiňte. Nehledej útěchu u těch, kteří ti závidějí. Teď jsi solistka. To si myslíš ty. Zbor se ke mně obrátil zády a solisti mě neberou. Oni si zvyknou. Důležitý, abys tu roli odvedla co nejlíp. Ale stejně mě vyhoděj. Na Hermíně je postavený celý repertoár. Hmm. Život je boj. Když zůstane Hermína, půjdeme my dva. A kam, prosím tě? To nech na mě. Místo už mám.
Hlavně musíš vyhrát. A zazářit. Ty na to máš. Udělám z tebe hvězdu. Ručinku. Tohle není nejlepší nápad, Hermínko. Snad se výjimečně můžeme vidět i ve dne. To jistě. Znám ovšem méně frekventovaná místa. Nepřišla jsem na námluvy, doktore. Stojím před rozvodem. To snad ne. Ta děvka vypíchla mě z role. A můj muž se totálně zbláznil. To si přece nemůžu nechat líbit. Chtějí mě umělecky a společensky zničit. Žádám odstupné. Především klid, Hermínko. Krátké poblouznění, to se stává. Až podá žádost, zaujmeme stanovisko. Chci znát svá práva teď, hned. Přece ho nepustím s tou káčou a sama utřu hubu. Musí platit. On totiž na to má. Co? Vyřídíme to v mé kanceláři, milostivá paní. Trošku. Františku, nezoufej. Na tomhle vyděláš kasu. Nač mi budou prachy, když se mě rozsypal zábal? Já bych toho chlapa nejradši uškrtil. Zrovna pískáčka. Protože to je lehkomyslný děvkař, který mu musím trpět jeho milostný avantýry a ještě mu je platit. Už se ti pochlubil, co zamýšlí? No, že se chce rozvádět. Ale jedno, prosím tě. Ale rozhodl se, že půjde ředitelovat do Budějic. A vede tu Sovákovou sebou. Vypiplal si tady za mý prachy. Novou hvězdu pro sebe. Ale to je nesmysl. Rudla je kunštýt, ne podnikatel. Ten rozumí kšeftu jako já pražské paroplavbě. Skoří tam jako papír. Ale je schopen pro tu ženskou skočit z věže. A já se tady budu plazit po kolenou před Anušovou, aby tu roli Beci převzala za Sovákovou. Jo, tak to ti příteli nezávidí. Pár kliky háku a člověk má v ruce 100 tisíc. A co s tím? Okrást je, ne? Dali mi důvěru. Ale co? Já stejně zůstanu pořád jenom tím tulákem. Ale s tím vědomím, že až umřu, tak jsem po sobě něco zanechal. Jak to ptáče světem sem a tam, smuten bloudím bez cíle a sám. Přejdu hory, doly, vsi i města, kam však vede moje cesta, to já sotva znám. A tak toulám se už dlouhý čas, dnes mám bídu, zítra nouzi zas. Věru kapsy moje jsou tak chudé pomalu, že sotva zbude v nich na provaz. A přec ku podivu někdy zdá se mi, že jsem nejbohatší z lidí na zemi. Když z jara první volný květ se venku počne rozvíjet, každému štěstí na tváři hned zazáří a vůně šeří kutáka i ubohého kuláka. Vždyť jako jiným též ukvet, ten má je květ. Zastavím se vrat, povzdechnu si v duchu častokrát, že mé oči toho neuvidí, aby mě měl někdo z lidí na tom světě rád. I když svět bych prošel všístí vdál, k vrcholkům až nevetyčných skal,
a tam ukončil poučitím jednou. Vím, že lásku ani jednou bych nepotkal. A přec ku podivu někdy zdá se mi, že jsem nejbohatší z lidí na zemi. Když z jara první voní květ se venku počne rozvíjet, každému štěstí na tváři. Hned zazáří a vůně šefíku vláká i u pohého kuláta. Vždyť jako jiný též mu kvet, ten má jen květ. Opereta Tulák se stala opravdu šlágrem Prahy. Piskáček byl rázem na vrcholu slávy a rady svých přátel odmítl. Rozhodl se řešit svůj osobní život radikálně. Rozvedl se s Hanušovou, Praze dal vale a přijal místo ředitele Jihočeského divadla. Netušil, jak těžký a složitý úkol na sebe vzal. Divadlo bylo zadluženo a dotace skoro nulové. Uživit činohru, operu a operetu nebylo snadné. Vsadil na lehkou můzu a věřil, že velká návštěvnost operetních představení vyvede divadlo z nouze. A tak se svou velkou láskou, Duškou Sovákovou, kterou si vzal za manželku a udělal z ní první subretu divadla, nastoupil další složitou etapu svého života. U svatého Matěje je z jara plno veselí. Tam se mnohé srdce láskou chvěje a štěstím se tepelí. No, mne vše vyjde tam s panou a strojenou a všesanou, kde sluníčko na nevíčku hřeje odpoledne v neděli. Šálí a hudba zdálí, k ním potichoučku sladce ševelí. Muziky hrajte nám, do pola sem a tam. Tam panek a sládnečky chtěje, láskou všechno zmávená. Pan pater jim nejdřív káže, když od stola se sváže. Pan Jelíček z oltáře se směje, neví, co to znamená. Varhany hrají, on šepotá. Do
Byla jste opět vynikající, milostivá paní. Prosil bych teď hlavičku trošku nahoru, tak. Celé město hovoří o úspěchu děvčete z předměstí. Kulturní zážitek. Konečně máme v Budějcích zase prvotřídní divadlo. Manželová muzika se líbí všem lidem. Ano, ano. Hudba je skvělá. Prosil bych ještě mírný záklon. Tak. Ale komu čest, tomu čest. Divadlo nedělá jenom hudba. Diváka lákají herci, hvězdy. Já chodím mezi lidi a vím, co se tu povídá. Vy tu máte veliký kredit. Pozor, děkuji. Ušinko, prosím tě, na zkuševně čekají. Už toho nechte, pane Veverko. Budeš nám jako repetovat, Rudolfe? Ne, mám plnou hlavu jiných starostí. Ale slíbil jsi mi to. Ten váš je nemožný, dře nás jako koně. Proto jsem ho přijal. Zbalte to a teď ji zkoušet. Už se těším na další novinku. Prej zkoušíte slováckou princesku. No jo. To zase bude sukces. Pán ředitel umí postavit repertoár. Na tenhle kus jsme čekali už roky. To už je pauza? Konec zkoušky. Pan korepetitor vám vzkazuje, že až budete mít zájem zkoušet, abyste mu nechala vzkaz na vrátnici. To je neskutečná drzost. Co se ten váš myslí? Já mám přece taky ještě jiné povinnosti. Já jenom vyřizuji vzkaz. Váša je sice raz, ale umí. Zakládá si na tom. Pro něho zborista, solista, všechno jedno. No, já se poroučím, milostivá paní. To se ještě ukáže, kdo tady má větší slovo. Mě žádný naschvály dělat nebude. Že vy jste přišel jako duch? Promiňte, šel jsem náhodou okolo, ale zdálo se mi, že tu někdo volal o pomoc. To máte pravdu. Váša mě hodil přes palubu, manžel pořád jenom ouřaduje, tak si musím poradit sama. Nechci se vnucovat, ale hraju docela obstojně i na klavír. Bylo by mi potěšením, kdybych vám mohl být prospěšný. Času mám dost. Vy byste chtěl? Tak prosím. Děkuju. Normální Don Carlos, jdu na to vemu. Zvláštní, že na vaše operety se peníze vždycky našly. Tohle divadlo má, pane řediteli, 3 ansámbly. To není žádná uselská operetka. Načti vážně, pane Langer. Zatím ta operetka vydělává i na vás. Nastudujte Šamberka, na toho lidi budou. To hrají ochotnici v Třeboni. My jsme profíci a chceme dělat pořádný repertoár. Ale já bych toho chtěl. Vy Schillera, opera pro danou nevěstu a... Kdo to asi bude platit? Já nejsem ročil. A vy jste nevěděli, do čeho lezete? Jedeme takhle z kopce. Vřele vám doporučuji. Hledejte mecenáše. Vy musíte získat dotace. Od města, státu, ministerstva. Ždímejte, přesvědčujte, jinak tu chcípneme hlady. Co takhle snížit stavy souboru? Takový kolos v provinčním městě, to je přece nesmysl. Pane Piskáčku, tohle divadlo se jmenuje Jihočeské národní divadlo. V tomto rozsahu bylo v roce 1919 založeno. Nevím, proč by se po 6 letech na to mělo něco měnit. To tady nahlas nikdy neříkejte. Vřele doporučuji. Na tom Schillerovi trvám. Jaká je to pohádka?
Jaká je to pohádka? Pohádka o dvou srdcích, v nich stejně se rozezvučila sladká píseň života a mládí. Mariško. Splň můj sen a staň se aspoň na chvíli mou šípkovou ružinkou. Princ přicházející o půlnoci. To už dávno spí celé město, nejenom šípková ruženka. Mám veliký starosti, Rušinko, ale polepším se. Tohle slyším denně. Kam pak se ztratil můj skladatel? Klavírista. Kde pak je můj poradce a manžel? Co jsme tady si ani nebrnknul do piana? Věčně jenom ouřaduješ a scháníš peníze. Mě nic si hodil za hlavu a mě už asi tak. Aspoň ty mi nevyčítej. Mám opravdu velký starosti. Ale z těch dluhů vás dostanu. Tak ty jsi chytil zlatou rybku, která ti splní tři přání. Rudinku, prosím tě. Na obor naivky jsem tady já. Ty máš tisíc dobrých vlastností, ale nejsi kšeftsman. Z těch svých tantiem a půlky platu žádnej zázrak neuděláš. Opereta vás z té šlamastiky vytáhne. Máme 100% návštěvnost. Jenomže v tomhle divadle je lidí jako much. Mě dáváš půlku platu a sám nebereš skoro nic. No ale hrajeme. Máš role, jaký by si v Praze neměla. Všechno dělám kvůli tobě. Víš přece, že tě miluju. Ježišmarja, tak mě tolik nemiluje a pojď někam, dokud je čas. Ale kam? Zpátky do Prahy? Víš, na krku Hermínu a nervy na dranc? To je snad jedno. Jseš rozvedenej, ne? Pozdrav od advokáta Majera. V důsledku nevěry a rozvodu utrpěla duševní otřes, přestala hrát divadlo a vyžaduji pro svou mandantku 800 korun výživného měsíčně, jinak podávám žalobu. To je neskutečná drzost. Nic. Ani korunu. Ty tady děláš ředitele a já první hvězdu. Ať žaluje. Podáš rekurs. Chtějí z tebe udělat dojnou krávu. Třeba máš pravdu. Žádný opis se nedostal, viď? Rudinku, prosím tě. Máš mladou ženu, která tě má ráda. Já si tě zničit nenechám. Jdete na námluvy? Ne. To je pro vás. Ale já svátek ani narozeniny nemám. Ale společné výročí. 10 zkoušek, 10 růží. Spíš bych měla poděkovat já vám. Obětujete svůj volný čas. Vám děčím za skvělou přípravu. Ne, nemluvte o tom. Na každou korepetici se těším jako student na první schůzku. Paní Duško. Ale já jsem vdaná, příteli. A dokonce za ředitele, neriskujte. Já vím, je to troufalost. Ale jak jinak mám prokázat obdiv k první dámě operety. Konec konců květiny dostáváte i od jiných ctitelů. Ale na jevišti. A my jsme kolegové, to byste mohlo vysvětlovat i jinak. Promiňte, nechtěl jsem urazit vaši čest. Ale jako kolegové bychom si nemuseli vykat. Že? Z celého srdce tě děkuju. To je víc, než jsem doufal. Je tam nějaký expres z ciziny a pohled z Jugoslávie. Jinak bohužel samé upomínky. Budete si to muset přebrat, pane řediteli.
Probíhá zkouška. Jedou naplno. Krásné kostýmy. I výprava. Šéf činohry zuří. Ale bude to nádhera. Dnes hlavní zkouška, zítra generálka. Ohromný zájem o premiéru. Už máme vyprodáno. Kéž bychom udělali aspoň 20 repríz. Potřebujeme to jako sůl. Všichni se těší, že bude oslava po premiéře u zvonu. Každý za svý. Žádný traktace pořádat nebudu. Nemáme na to. Ale nic neříkejte, paní Landová. Rozhodnu se až po generálce. Skáčku, dozvěděl jsem se, že jste odešel z Prahy do provinčního divadla. Uvolnilo se u nás místo prvního kapelníka z Pěvrhady. A dovoluji si touto cestou nabídnout vám angažmá v krajinském divadle v Osijeku. Překládám současně smlouvu k podpisu. Nástupní plat 5 000 dinárů. Žádám urychlenou odpověď se srdečně pozdravím Josip Mikulič, ředitel. Josip Mikulič, jako mě ví? Víš, je to česky, takový peníze. No, zase z Osijeku. To má být vtip. Srdečný pozdrav z Osijeku posílá váš věrný trombonista. Áda Hložek, jak se tam dostal? Zařídil jsem u ředitele Prima kšef, zbalte svý operety, aha. A přijeďte, budete krába, hodně bohatý. Tady pokr v dluzích a v Chorvatsku milionář. No, špatný by to nebylo. Ale co s Duškou? A co s divadlem? Přemý smůle. Škoda času. Máte pravdu, pane Jiří. Znám pohádku o šípkové růženci. Jako malé školáčky jsme snili o princi, který by nás vysvobodil ze zajetí růží. A já jako hoch toužil být vysvoboditelem šípkové růženky. Drapu se noc nerejí skry saší, smrtelné se zvítá péči, princ
Máš mě v lásce, princezno má bílá. Já v srdci svém se tobě zaslíbila. Má krásná zlatovlásko. Má nekonečná lásko. Ne. Teď pohádka končí. Ta stará dětská pohádka. Ale ta nová, ta nyní právě začíná. Mariško, staň se mou šípkovou růženkou. Jak bych mohla? Je to od soudu. Odpusťte, pane řediteli, že vám to dávám až teď, ale nechtěla jsem vám před premiérou kazit náladu. Třeba to ani není důležité. Jste moc hodná, paní Landová. Moc vám děkuju. A dobře se bavte. Já mám ještě nějakou práci. Stavte se k soudu ve věci neplacení výživného Hermíně Hanušové. Dlužná částka dosáhla výše 8 000. Šilenci. Kde bych je vzal? V
pondělí v 10 hodin, advokát Maja. To se mi vzácně nehodí, pane doktore. Najděte si jinýho blbce. Kdy mě škubou jako husu, hrozí kriminálem a v Chorvatsku mi nabízejí. Co je? Velice se omlouvám, nerad ruším, ale u zvonu je po vás scháňka, pane řediteli. Paní Duška, vaše paní už objednala šampaňské. Pane Meissner, najděte si jinou kavku. Kdo si objedná, taky si zaplatí. Já nepřišel žalovat. Žádné ostavy nepořádám a moje paní to dobře ví. Jistě, to je jaksi vaše soukromá záležitost, ale kolujou tam řeči mezi herci, že jaksi nadsandrbal peníze jsou. Nechte toho! Nemám náladu o půlnoci vést řeči o platech svých zaměstnanců. Bejval zvykem, že po úspěšné premiéře brali solisté aspoň foršus. No, já jsem plnk jak pikové eso. Jestli tu útratu nezatáhnete vy, dost pochybuji, že na ní bude mít vaše paní. Nebo ten houslák schejbal, co sem kolem ní pořád motá. Co si to dovolujete? Zakazuji vám roznášet podívat tyhle pomluvy! Tady máte a vypadněte. Když tomu nevěřím. Ven! Tolik nemiluj a pojďme jinám, dokud je čas. A motá se kolem ní ten houslák schejbal. Mně neutečeš. 800 měsíčně. Utrpěla jsem duševní otřes. Dostavte se k soudu. Dlužná částka 8000. A schladněte peníze. Jinak vcípneme hlady. Bude se hrát Don Carlos. Nezapomeňte v pondělí v 10 k soudu. Manžela, zkuste něco modernějšího. On vám nikdo hlavu neutrhne a na gáži neubere. Jak je Libo milostivá. Já viděl Helenu v bazénu náhodou. Závrat jsem z toho měl, co jsem cel nad vodou. A když se s vodilem zvedla jen víc, co bylo vidět níž, nelze již říct. Já viděl Helenu v bazénu náhodou, závrat jsem z toho měl, co jsem chtěl nad vodou. Jaký ty pak, ty jsi jak zak, ty se ti ve vaně potápí zak. Já viděl Helenu v bazénu náhodou, závrat jsem z toho měl, co jsem chtěl nad vodou. Nebyl nijak ve svých kůži, asi šel spát. Ale tady je otevřený účet. Měl jsem takovej dojem, že ho nehodlá zatáhnout. To je unavený. Milostivá paní, omluvte mne, ale účet nebezpečně narůstá. Zarazte to, pane Křížo. Já si jenom skočím pro manžela a budeme vesele pokračovat i dál. O svý peníze nepřijde. Prosím tě, uklidni se. Thank you.
Nás nevykradli. Rudolfe! Že by usnul v kanceláři. Tam je stejný vinec jako tady. Kufr, počkejte. Tady byl přece jeho kufr. Ale kdyby chtěl někam cestovat, tak by mi to přece řekl. Třeba ti nechtěl kazit zábavu. Já to vidím dost černě. Jestli vzal draka, tak si rovnou volej policejní ochranu. Tam by utíkal. A proč? Co když se mu něco stalo Vladimírem? Ztráty je třeba hlásit na policii. No, třeba se tu rval, nebo... Proč by to dělal? Přece by mě tu nenechal bez koruny. Dluhu jako fial. Ještě i v hospodě. Co budu dělat? Hlavně zachovej klid. Ty jsi z obliga. Jestli frnknul, oni si ho stejně najdou. Prosím tě, kam mohl zmizet? To právě asi sotva, když tam má dluhy u Hermíny. Třeba šel za náma do hospody. Minuli jsme se a... Prosím tě, do hospody s kufrem. Jsem takový tušení a cítím. Prosím tě, buď klidná. Sedni si, on se zase objeví. Ráno je moudřejší večera. Přece si nebudeme kazit úspěšnou premiéru. Máš tu přece mě. Prosím tě, nech toho! Někdo musel vyžvanit, že my dva... Ale já jsem tě varovala. To ty jsi mě dostal do téhle situace. Co dva jsem začala, už končím. Prosím tě, vypadni! Bože, já jsem tele... Piskáček dorazil do Chorvatska a přijal místo šéfdirigenta operety v Osijeku. S velikým úspěchem tam uvedl 3 své operety. Zbavil se na čas starostí i dluhů. Ztratil zájem o Prahu, Budějovice a pohřbil i svou lásku k Dušce Sovákové. Zdálo se, že je na cestě k závratné kariéře. Jenže chyba plodí chybu. Opojen slávou zpřetrhal svazky i s operetou v Osijeku a vydal se za Velkou Louži. Když tam uspěl Rudolf Friml, proč by to neskusil taky? Jenže není všecko zlato, co se třpití.